Ahoj, dnešní video bude bohužel trochu smutnější, ale ještě než se k němu dostaneme, tak chci upozornit na svůj Instagram. Podívejte se na Práža Originál, začínám tam teďka přidávat víc příspěvků, ať už fotbalových, ale i mimo fotbalových, o tom, co dělám mimo, klasické příspěvky i Insta Stories, takže ještě než se podíváte na video, mrkněte na Instagram, hoďte tam follow a čekujte i, co dáváme každý den na Insta Stories. Teď už ale pojďme zpátky k dnešnímu videu. V dopolední tiskové konferenci oznámil Tomáš Rosický oficiálně konec kariéry. Myslím si, že z téhle zprávy nemůže mít radost asi žádný fanoušek fotbalu. A tím nemyslím jenom v Čechách, ale v zahraničí celkově. Samozřejmě Rosický už teďka hrál u nás doma, takže není o ní takový zájem v Anglii, jako byl dřív. Ale v minulosti si udělal velký jméno a myslím si, že minimálně fanoušky Arsenalu tahle zpráva určitě zasáhne. A já bych se chtěl jenom vrátit k tomu, že Rosický podle mě u nás není dostatečně doceněný. Já myslím si, že v Anglii nebo jeho jméno má v Anglii mnohem větší zvuk než tady u nás, což mě třeba osobně mrzí, protože za mě je Tomáš jeden z nejlepších fotbalistů, kteří kdy hráli, můžu říct v Československu klidně. Jeden, který patří úplně k té top špičce. Udělal si jméno v Dortmundu a v Arsenalu ho mají skoro za boha. Už jenom věta, kterou řekl Wenger. Pokud milujete fotbal, musíte milovat Rosického. Tohle neřekl o každém, tohle neřekl ani o Fabregasovi a dalších skvělých hráčích. A samozřejmě, Tomáš měl velký problémy se zraněními, když se dostal do toho nejlepšího fotbalového věku, kdy měl být na tom úplným vrcholu, tak ho srazil zranění a 20 měsíců nehrál. To by nepomohlo asi žádnému fotbalistovi, ale Tomáš se s tím nakonec dokázal vypořádat, ale nikdy v budoucnu už neměl takovou formu jako dřív. Vrátil se po zranění, dokázal zahrát skvěle, pořád i na poměry Premier League dokázal zahrát skvěle a patřil pořád k těm lepším hráčům Arsenalu, ale už to nebylo tak magický, jako to bylo předtím, což dává smysl, protože 20 měsíců být pryč a potom následovaly menší zranění, měsíc, dva, tři a neustále se to opakovalo s tím, že vynechal vlastně celou sezonu 2015-16. Za mě osobně Je to velká škoda, protože Rosický dneska mohl mít jméno, jako má Iniesta. Až takhle byl podle mě Rosický dobrý. Nebo až takovouhle měl kvalitu. Iniesta je teďka považovaný za jedno z těch úplně top záložníků, jeden z těch úplně nejlepších. A podle mě stejný jméno mohl mít dneska i Rosický, nebýt zranění. Ale samozřejmě, tady můžeme spekulovat, zranění byly, nebyly, nebo jaký by to bylo bez těch zranění. Ale bohužel se tak stalo, něčemu možná Tomáš mohl předejít, nějakým svalovým zraněním, některým nemohl. To je otázka, na kterou neodpovíme, jak by řekl Louis van Gaal, nejsem doktor. A nejenom van Gaal, ani já nejsem doktor, takže nechci hodnotit takhle úplně zranění nějak dopodrobna. Každopádně, co bych chtěl říct, tak Rosický si udělal obrovský, ale obrovský jméno v zahraničí. A kdyby teďka chtěl jít do vedení Arsenalu, zítra tam může začít pracovat. Ale Rosický chtěl zůstat tady u nás, chtěl skončit kariéru na Spartě, tam, kde začal. A zase to ukazuje, že on má velký vztah k České republice a konkrétně ke Spartě. Jo? Protože kdyby chtěl, zítra může dělat ve vedení Dortmundu nebo Arsenálu. Ale chtěl se vrátit do Čech, pomoct českému fotbalu, nejdřív na hřišti, to už bohužel nešlo. S tím už se bohužel nic udělat nedá. Hlava chtěla, mysl chtělo, ale tělo bohužel ne. Takže v tomhle Tomáš už českému fotbalu nepomůže, ale v čem určitě pomůže, bude ve vedení klubu. A já si myslím, že více českých fotbalistů, minimálně těch, kteří působili v zahraničí, by měli být ve vedení českých klubů, protože oni tomu dodávají úplně jinou dimenzi, jsou tam zkušenosti ze hřiště a zároveň pokud se ty fotbalisti chtějí učit, tak se dokážou naučit i ty obchodní dovednosti. To není takový problém, je to jenom o tréninku. Ale zároveň pokud oni se to naučí, tak mají jednak se naučí obchodní dovednosti a zároveň mají jméno a v neposlední řadě mají ty zkušenosti ze hřiště. Takže když spojíte všechny tyhle ingredience, tak český fotbal přirozeně musí jít nahoru. Musí tam jít. Pokud tam budou kompetentní lidi, český fotbal musí jít nahoru. Stejně tak Sparta a stejně tak jiný týmy. A jenom poslední věc, na kterou bych rád upozornil nebo možná zmínil, že mě třeba mrzí, jakým způsobem se kouká na Tomáše.
Protože Rosický, samozřejmě spoustu zranění, spoustu vtipných obrázků na Facebooku a tak dále, ale Rosický nejsou zranění v posledních letech. To není Rosický, který ho známe. Rosický, kterého známe, je jeden z nejlepších fotbalistů Arsenálu. V té éře, kdy tam on byl. Záloha s Fabregasem, Lebem, nebo Pirézem a dalšíma hráčima, s kterýma on hrál, to byla prostě, bylo to nádherný se na tenhle Arsenál koukat, opravdu. Ten Arsenál nevyhrál titul, ale tu chvíli to byl opravdu Arsenál, na který je, bylo nádherný se koukat. Byl to hrál jeden z těch nejhezčích fotbalů. A potom postupně už se to drželo, i když tak hezký fotbal nehráli, tak se to pořád vracelo, nebo pořád se vzpomínalo na to, jak hrál hezký fotbal, když tam byl Rosický, Fabregas a další hráči. Takže za mě jenom možná takový nakopnutí do hlavy nebo do mysli s tím, že nakopnutí do hlavy zní trochu blbě. Každopádně myslím to spíš takový pošťouchnutí s tím, že Rosický nejsou ty zranění, Rosický jsou ty výkony na hřišti, který on měl fantastický. A pojďme ho trošku víc respektovat, aspoň teď na konci kariéry mu pojďme ukázat naši lásku, naši důvěru, naší vděčnost za to, jaký jméno udělal českému fotbalu v zahraničí, ať už se to týká reprezentace nebo klubového fotbalu. Protože za mě udělal Rosický pro český fotbal obrovský, obrovský kus práce a měl by být mnohem, mnohem víc doceněný. Protože teď, když se podívám na zprávy, že Rosický ukončil kariéru, viděl jsem 3 zprávy, z toho 2 byly o tom, on ještě vůbec hrál, nezraní se zase i ve vedení. Jo, a to jsou... OK, je to vtipný, jo, ale na druhou stranu to ani vtipný není. Protože pokud se bavíme o člověku, který toho dokázal tolik pro český fotbal, tak by si zasloužil mnohem větší respekt. A já doufám, že se s tímhle aspoň trošku stotožníte a nebudete koukat jenom na ty zranění v posledních letech a vysmívat se mu. Protože když se mu vysmíjete na sociálních sítích, dostanete lajky a tyhle píčoviny. Ale pojďme se na to podívat trošku víc vědomě a dopřát mu jednak trochu klidu a zároveň víc vděčnosti. Takže pokud souhlasíte s tím, že Rosický by si zasloužil více uznání, tak sdílejte tohle video a napište to na Facebook nebo na Instagram jako popisek k tomuhle videu, až ho budete sdílet, že Rosický by si zasloužil větší respekt a že to není jenom o tom zranění a že vy mu vlastně děkujete za tohle. Tohle je moje zpráva ode mě pro vás a doufám, že ji vyslyšíte a podpoříme tímhle Tomáše, kterým to samozřejmě určitě udělá radost. Tak jo, pro dnešek už je to všechno. Já se s váma těším u dalších videí a teďka se podíváme v následujících dnech trochu před i po El Clásiku, takže teďka bude víc videí na El Clásiku, takže se máte na co těšit a ještě jednou děkujeme Tome. Otázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.mourinho-kniha.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal netradičně Family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím, a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu, opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já, abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud jsi tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr a už vůbec nesmíš zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním, to znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.